Jibáčku, buď ticho. A jeden. Máš hlad, co jibášek? Jak tam mám se to celý toho vykousneš? No jasně. A jedu a koušu hned. Třeba jednou čas nebude polepený. Pecky na ty ser. Tak se trochu posně, ne? Ještě tam máš, nešiť to. Žeru. Žer to, kurva, tady to. Ty to máš rozkrojit na půl a teď rád. Celý naráz. Jo, i s tím ne. To tam vystává. No ta šupka taky. Neblí už. To je součástí citrona. Teda. Šupka je dobrá. Tam do toho zakosni se do toho celého, celý to strž do huby. Ne, to co máš, to celý. A dej to celý do držky. Dávaj. Možná počkej. Žer. A dělej, celý. A nevyplivovat. Až kousat. To je koudy. Nebyli hlavně. To bude blíž takhle. Já to dám hnedka na Facebooku, já to tam pošlu. Dominik to taky tam dá hned, už to má spoťáku. Co koudy, jak chutná? A dělej, já tam do toho se zakousni se do toho, jakože to chceš ukousnout, dělej. Jak do japitíčka. Ještě jde. Ty do očí, já si takhle Dominiku, jede to na plný tohle. Daj. Ten už ty skupoval, ne? Včera u Vietnamců. Už má díky, vole, z toho. Koudy, ale... Poslední kousek. Co? Ještě tam máš? Kde? Ještě tam nohu. A teď co nejrychleji prostě už. Kubo, došel do tašky. Jenom náhodou to video musím poslat mojí starý třídě. Ono jsem to napsal. Koudy, já to máš. Ty vole, bacha na mě! Žer, kurva! Jo, jedem. A i tu slupku vem. Na ty žer, ale dělej ještě jako na ty pravý straně tam nechal, jo? Dělej, ještě tam máš na ty pravý straně, to flákáš. Jo, budu model, vole. A ještě koukněte něco, koukněte se někdo. Já mu na to hrabat. Tady je, hele, tady je. Sežer to. Koudy, a už je pro kamery. Už je pořádnej. A stačí.